Tak, ještě máme tady jednoho. A máš jít být. Tak až on jezdí. Budeš tankovat, nebo nebudeš? To najednou otáčí, já tam 29 minut. Nevím. Ale Edo, No. to čarty jako auto. Auto, mají klíčky, no. Ale dej si tam 4kolku radši. Nebo budeš dělat... Ne, Johan. Ale slidy nedělej, protože to má vyměřený, vole, abyste nedělali na hůl. Máš to tady spoutat, já to taky musím. To dobrý. Dobrý. Tak on říkal sám, no tak jako. No. Ale kolik ono to stojí? Prej, 2 pady, jo? Je ve 60 plný palbě. Říkal tak 3 pady. Ne, to bude 7 kila. Je to je rovnou, 60. Je to taky. Ne, to je A bez